Žijeme v neskutečně rychlé době. Čím dál tím víc přibývá množství různých nástrojů, každý den člověk, aby zkoušel něco nového. A ty nástroje jsou často inovativní nebo komplexní. A na druhou stranu my lidi, ten náš mozek je vlastně pořád zadrátovaný stejně. Nijak se nevyvíjí na rozdíl od těch technologií. A my naopak máme čím dál tím menší trpělivost se učit nové věci a hledat ty nové paterny. Je to pro nás strašně náročný. A proto mají velký smysl Digital Adoption platformy, které učí uživatele, jak používat tu kterou aplikaci. Pomocí Digital Adoption platformy vlastně pro jakoukoliv aplikaci vy si uděláte různý krok za krokem, průvodce, knowledge base, video feedback, ale můžete dělat i surveje, announcementy a tak dále. Je to takový interface mezi tady tím naším květákem a jakoukoliv aplikací. Myslím, že to v dnešní době má obrovský smysl. A my jsme v tomhletom poli byli vždycky poměrně úspěšní. Dařilo se nám, ale nám to nestačilo a vyvinuli jsme něco úplně nového. Říkáme tomu Engage Hub nebo Engagement Hub a je to skutečně postavený na AI principech. Jakkoliv je to AI zprofanovaný možná dneska a často lidi si ho chtějí zkoušet a potom ono nedeliveruje, tak to naše deliveruje. Vyrostli jsme vlastně na tom, že jsme dlouhý roky dělali Digital Adoption a stali jsme se experty na to, co to Digital Adoption vlastně je a jak se to má dělat. Ale co nás brzdilo, byla technologie. Pořád jsme žili v tom světě, kde abyste uživateli ukázali, jak má používat nějakou aplikaci, tak jste mu museli nabídnout možnost, jak v nějakém editoru krok za krokem dělat nějaký flow. Začni tady, pak udělej tohle, pak počkej na refresh stránky, pak udělej něco jiného. A my to i dneska vidíme u našich uživatelů, který si tvoří takovýhle flow, takovýhle produktové tury, které jsou vlastně základem té adopce. A někteří naši uživatelé mají stovky, mnoho stovek takových tur a ty tury sami o sobě mají každá 50-100 kroků. A je to šílený se v tom vyznat. A vlastně to není jako dostatečně intuitivní. Nejenom pro toho, kdo ty tury vytváří, ale i pro toho uživatele, protože je to strašně statický. A to je problém Digital Adoption platform, tak jak jsou dneska. Jsou statický. Vy si ty věci předpřipravíte pro různý scénáře a pak doufáte, že ten uživatel do nějakého scénáře spadne a řekne, jo, zrovna ta věc mě zajímá. Ale víte, mě to připomíná jako vlastně školství, tak jak bylo dříve za Marie Terezie a do dneška ještě myslím, že třeba v České republice často přetrvává na státních školách, že se tomu říká frontline výuka, kde vepředu sedí ten uživatel a říká žákům, co mají dělat a nutí je k tomu, aby dělali určitý kroky. No a ty žáci vlastně ty kroky často dělat nechtějí. Chtějí něco trošku jiného. A možná by je zajímalo něco možná tady a tamhle a chtěli by se na něco zeptat, ale jenom sedí jako trubci a poslouchají tu paní učitelku v květovaných šatech, která tam jako mele dokola ten svůj skript, protože ona má pocit, že ví nejlíp, co by ty děti měly vědět. A takhle někdy to funguje v těch Digital Adoption platformách u nás. Jako kdyby my jsme chtěli nahlížet do hlavy těm našim uživatelům a chtěli bychom jim říkat, co by vlastně měli přesně dělat. Ale oni zrovna nechtějí. A tohle to právě řeší ten náš Engagement Hub, který je mnohem víc jako fluidní, mnohem víc přátelský, mnohem víc dělá vlastně konverzaci, je conversational. A to je vlastně základ toho, co my děláme v té nové generaci, té naší Digital Adoption platformy. A funguje to moc pěkně. Místo toho, abyste si vytvářeli nějaký rigidní flow, tak vy si jenom tu aplikaci popíšete. Je to úplně jiný princip. Nevytváříte v editoru ty flow, ale protože vy nevíte vlastně, na co se ten uživatel zeptá, kdy se zeptá, jsou tam různý nuance, různý typy uživatelů, ne. Vy jenom tu svoji aplikaci popíšete. Ten náš Engagement Hub hodně věcí uhádne z té aplikace. A takové věci už se dneska na trhu jako objevují, které zdánlivě vypadají wow, ale vlastně ta jejich skutečná hodnota je poměrně malá, protože jen tak jako odhadují, kam se má kliknout. My na to jdeme jinak, tohle umíme taky samozřejmě, ale u nás vlastně ty admini Product Fruits a Engagement Hubu budou schopní si tu jejich aplikaci, na který běží Product Fruits, anotovat. Říct, tahle ta věc dělá tohle, tahle ta věc dělá tohle, tohleto tlačítko dělá tohle, tahle ta část aplikace dělá tuhletu věc a tak dále. Teď si to různě krásně strukturuje a vy jenom dokonce můžete na to mluvit, na tu aplikaci a takhle si ji jako slovně popsat. A tohle ten náš Engagement Hub dokáže pochopit, nasosat ty informace, spojí si to s dalšíma zdrojema, můžete tam poslat třeba sales script, pošlete tam vaši technickou knowledge bázi.
nebo i konkrétní informace o konkrétním klientovi. Tohle všechno on se dá dohromady. A pak je schopný fungovat skutečně jako nějaký virtuální CSM třeba. To znamená, klient nebo uživatel se naloguje do aplikace a pomocí Engagement Hubu začíná probíhat konverzace. On se ho ptá, ahoj, prostě vidím, že jsi z téhletý firmy, co by si chtěl? A ten uživatel začne komunikovat s tou naší aplikací a je to dialog. A to je ten moderní styl výuky, řekněme, ten moderní styl učení, kde už to není ta frontline výuka, kde tam ta paní máma stojí u té tabule prostě s ukazovátkem a mele si ten svůj monolog a nechce být přerušovaná. Naopak, my chceme být přerušovaný, my chceme víc dialog. My chceme, aby se uživatelé pořád doptávali a klidně, ať jsou netrpěliví, ať řeknou, mě už tohle to nezajímá, já vlastně chci vidět tohle. A krásně oni oddriftujou od nějakého flow do jiného flow. Je to prostě naprosto jako úžasná nová věc, jakým způsobem vlastně vysvětlovat a pomáhat se učit s nějakou aplikací. A krásně to odráží to, jak lidi skutečně fungují. Že lidi nechtějí jenom sedět a pasivně nasávat nějaké informace pod tlakem, ale chtějí mít dialog, chtějí být partnerem v diskuzi. A když jsou tím partnerem v diskuzi, to je na tom nejlepší, tak oni vlastně ze sebe něco dávají. Oni vědí, že když ten product for se jich na něco ptá a oni tu odpověď poskytnou, tak ta odpověď vlastně jim k něčemu bude, protože ten systém získá informace a na základě těch informací může reagovat. Například se vás Product for Engagement Hub zeptá, řekni mi něco o firmě. A vy řeknete, my jsme malý startup a náš Engagement Hub řekne, a to je dobrý, protože my tady máme speciální program pro startupy. Prostě reaguje, nebo řeknete, my jsme z firmy, která půjčuje nákladní auta. A Engagement Hub řekne, aha, to je zajímavý, máme takový klienty, tady v té naší aplikaci já ti ukážu case tady přímo firmy, která taky půjčuje auta. Je to úplně něco jiného, než když se vás nějaký aplikaci ptají, abyste vyplnili nějaký dotazník a řekli, jaká je vaše job position a kolik zaměstnanců má firma. A vy to nechcete dělat, otravuje vás to a vlastně to ani nechcete prostě někomu jako sdělovat tyhle ty jako intimní informace. Ale když vidíte, že za ty informace něco dostanete, tak to rádi uděláte. Takže to je ten náš nový koncept. Engagement Hubu, nový verze Product Fruits, nebo nového takového klíčového featureu v Product Fruits, který je založený na konverzaci, kdy skutečně ten uživatel pomocí Engagement Hubu konverzuje s tou aplikací, říká, co očekává, co hledá, co potřebuje a ta aplikace na to reaguje, říká mu, jak vlastně ta aplikace je schopná uspokojit potřeby toho kterého klienta, jakým způsobem vlastně by měl používat tu kterou feature, tu kterou část aplikace, aby dosáhnul kýženého výsledku. Tohle si myslíme, že je budoucnost a věříme tomu, že to bude naprostá pecka, protože to vyrůstá vlastně ze všech těch zkušeností, které jsme nabili v Product Fruits, které se spojily teďka s tím AI světem a my konečně můžeme dělat to, co jsme si vždycky přáli dělat.